Máme zde další hodinu programování ve Scratchi, stále jsme v kapitole souřadnice a dnes ukážeme, jak vykreslit takovéto tvary. Spusťte si Scratch, nejlépe, když si otevřete projekt z minulé hodiny, ale můžete také vytvořit nový projekt, ale budete si muset ten kód, to znamená ty scénáře, které tam uvidíte, sami přepsat. Tak, dnes budeme vykreslovat pomocí podmínky a tou podmínkou bude x je větší jak 0. My už jsme se setkali se souřadným systémem, já ho zde mám připravený. A vy si vzpomenete, že teda jsou zde dvě osy, osa x, která je od minus 240 po 240 a osa y, která je od minus 180 po 180. Ve středu v průsečku těch os je střed té obrazovky se souřadnicemi 0, 0. Tak a my teď máme podmínku x je větší jak 0, takže x, tady je x minus 1, minus 2, minus 20 až minus 240, takže x rovná se 0 je zde. To je tento bod. A x má být větší jak 0, to znamená, kde je x větší jak 0? Tady všude. Tady je x větší jak 0, ale v rámci celé obrazovky jsou to i ty body, které jsou zde, protože tady je třeba x20, tady je pořád x20. Že? Y se mění, ale x je pořád 20. Takže tou podmínkou je tato oblast vyhovuje. Takže pokud dáme tuto podmínku na nastavení barvy, tak by nám měl vykreslovat nějaký takovýto útvar. Samozřejmě teď už je to s turborežimem. Tak pojďte, podíváme se na to. Mám zde projekt z minulé hodiny, který vykresloval s podmínkou dotýkáš se okraje a my tu podmínku teď budeme muset změnit. Takže nebudeme se dotýkat okraje, ale řekli jsme, že x má být větší jak 0. Takže operátor větší tady nalezneme. Větší jak 0. Ale teď co má být větší? X. X to je souřadnice pro pohyb, takže budu hledat někde v pohybu, jestli tady nenajdu to x. Tak a vidíte, mám zde jak x, tak y. Takže vezmu si x. A x má být větší jak 0. Takže můžeme vyzkoušet, co nám bude vykreslovat. Takže pokud x bude větší jak 0, kreslí červeně. Pokud je menší nebo rovno, tak kreslí zeleně. Tak se podíváme. Opět to můžeme zkusit s turborežimem. Tak, vidíte, máme ten první úkol hotový. Tak, já ho zastavím. A pojďme se podívat na druhý úkol. Tak, druhý úkol, y je menší než 50, podmínka. Y je menší než 50. Tak, y je na svislé ose, menší jak 50. Tak, 50 je někde zde, to znamená, můžu si zde dát tady tu pomyslnou čáru, tady všude je y rovno 50. A y je menší, tak to je pod tou čarou. To znamená, všude tady pod tou čarou je y menší jak 50. Takže takto by měl dopadnout teď ten náš druhý úkol. Tady vidíte to vykreslování, ke kterému směřujeme a zase s turborežimem. Tak se podíváme. Takže já si tady teď smažu, co jsme vykreslili. Tak a nebude tady podmínka x je větší jak 0, ale měli jsme y je, takže já si vezmu y a má být menší, takže toto odtáhnu pryč a v operátorech vezmu menší. Takže y je menší než 50. Tak, můžeme spustit. Tak, zase můžeme dát ten turborežim a vidíte, že už nám to funguje. Můžeme si i vyzkoušet, když tady dám třeba menší jak 100, tak vidíte, že už se mě to posunulo směrem nahoru. Kde se to dá využít? No podívejte se, dá se to využít třeba, vypadá to jak třeba oheň, nebo můžu takto vykreslovat třeba nějakým způsobem vlny na hladině a tak dále. Takže to by byl ten druhý úkol. No a tady už máme ty dva scénáře k tomu, co jsme právě provedli. Můžete si je prohlédnout. No a já se s vámi rozloučím odkazem na další videa na kanál můj, který si můžete odebírat a žádné video už vám neuteče. Mějte se pěkně a u další hodiny se budu těšit na shledanou.